V tomto instruktážním videu si ukážeme práci s vrtačkou. Důležitou ochrannou pomůckou jsou ochranné brýle. U vrtačky začneme hned od vrchu, kde se pomocí přehození řemenu dá měnit rychlost otáček, na rozdíl od soustruhu a frézky, kde se otáčky mění kolečkem. Dále se vrtačka také doslyší předním panelem, kde je pouze tlačítko na vypínání, tlačítko na zapínání a nouzový vypínač. Je možné si také tímto přepínačem rozsvítit světlo na vrtání. Zde máme rychlou upínací hlavu, do které vrták pouze zasuneme a ručně utáhneme. Naopak pro vyndání vrtáku stačí rychlou upínací hlavu ručně povolit. Ze strany se nachází tříramená páka, kterou spouštíme dolů rychlou upínací hlavu s vrtákem. V první řadě je potřeba si na materiál narýsovat rýsovací jehlou rýhy. Vždy naměříme určitou velikost podle daného výkresu výrobku a uděláme rýhu. Následně po rýsování nám vznikly průsečíky rýh, tedy body, které se budou vrtat. Tyto body jsou potřeba naťuknout důlíkem. A tak to máme připraveno k vrtání. Zde máme takto posuvný strojní svěrák. Při upevnění materiálu prvně vložíme tyto podložky. Na ně položíme připravený materiál s naťuknutými body a svěrák pevně utáhneme. Před samotným vrtáním si ještě ukážeme nouzový vypínač. Ten vrtačku v případě nebezpečí okamžitě zastaví. Při samotném vrtání namíříme vrtákem do předem narýsovaného bodu a vrták spustíme dolů. Jak můžeme vidět, vrták vždy dáme do záběru a následně na chvíli opět trochu povolíme. Nyní vyměníme vrták a zvětšíme již navrtané díry. Opět vyměníme za větší vrták a navrtáme díry jen do určité hloubky pro schování hlaviček šroubů, ne však skrz naskrz.
Takto pak vypadají vyvrtané díry. Nyní se ještě ukážeme vyvrtání závitů pomocí vrtáku se závitníkem. Spustíme vrtačku, zajedeme do určité hloubky a vrtačku v tu chvíli musíme vypnout. Následně uvolníme vrták se závitníkem z rychloupínací hlavy. A vrták musíme ručně vykroutit ven. A tak máme hotový závit.